Já jsem se ve svém příspěvku na konferenci zaměřil na silné a slabé stránky projektového řízení u nás v Čechách a na Slovensku. Využil jsem průzkumy, které jsou realizovány v projektovém řízení jak u nás, tak mezinárodní, a využil jsem k tomu vlastní konzultační praxi. Podle mého názoru jsou ve většině organizací projekty řízeny intuitivně. To znamená, že není jasně nastavený proces projektového řízení, nejsou jasně stanoveny role, pravomoci a odpovědnosti, nejsou jasně stanoveny nějaké dokumenty vzorové, které by se v projektovém řízení měly používat. Bohužel díky tomu se můžeme setkat s tím, že v jedné organizaci jsou používány velmi odlišné dokumenty, například při definici projektu jednomu sponzorovi přijde zároveň od jednoho projektového manažera identifikační listina projektu, jinému, nebo od jiného projektového manažera project charter a od třetího projektového manažera tomu samému sponzorovi ještě nějaký úplně jiný dokument pro zadání projektu. Kromě procesů, které nejsou nastaveny v organizacích, tak jako další hlavní slabé stránky projektového řízení u nás vnímám nedostatek lidí. Byť nám neustále roste nezaměstnanost u nás i v Evropě, tak je neustále nedostatek kvalitních jak projektových manažerů, tak členů projektového týmu. Díky tomu jsou potom ty kvalitní projektoví manažeři přetěžováni, dochází k veliké fluktuaci, není zaručena zastupitelnost a tak dále. No a třetím problémem největším projektového řízení u nás, tak vnímám nedostatečné kompetence zadavatelů a sponzorů. Ze strany zadavatelů je to vlastně neschopnost jednoznačně definovat zadání na projekt, jasně měřitelné cíle stanovit, přínosy, výstupy. A ze strany sponzorů je to potom nedostatečná podpora projektových manažerů, kteří, když se dostanou do úzkých potřeb od svého sponzora pomoci, tak mnohdy se jim té pomoci nedostává a pak ten projekt nemůžou dovést do zdárného konce. Když se podíváme na průzkumy projektového řízení, tak ty tři problémy, o kterých jsem hovořil, a to jsou nedostatek lidí, nenastavené procesy a špatné zadání a změny zadání, tak se vlastně objevují shodně na třech prvních místech, jak ve statistice, kterou dělala, nebo v průzkumu, které dělala Společnost pro projektové řízení, tak v průzkumu, který opakovaně každý rok dělá poradenská společnost Ernst & Young v České a Slovenské republice. Porovnával jsem to i se světovými trendy. A například u těch procesů projektového řízení PMI na vzorku asi 2500 respondentů zjistila, že 46% organizací nedostatečně vnímá vůbec smysluplnost projektového řízení a tím pádem nedává důraz právě třeba na nastavení těch procesů. Abych nebyl jenom pesimistický, tak jsou tady i velmi optimistické trendy a jedním z nich je právě rostoucí zájem organizací i projektových manažerů o zvyšování kvality projektového řízení. Zaznamenali jsme zhruba od poloviny loňského roku zvýšený zájem organizací o zlepšování kvality projektového řízení, o vzdělávání projektových manažerů a u projektových manažerů lze zaregistrovat zvýšený zájem o svůj rozvoj, je vidět, že projektoví manažeři chtějí dělat svoji práci dobře a efektivně. Z hlediska trendů je možné zaznamenat rostoucí zájem o portfoliové řízení, s tím souvisí i nová certifikace PMI Portfolio Management Professional a potom rostoucí zájem o pozici business analytiků, kde například podle PMI ve Spojených státech bude do roku 2018 chybět 180 tisíc business analytiků a právě PMI aktuálně spouští i pilotní certifikace Project PMI Professional in Business Analysis. Takže tady vidím, že v tomto oboru, v této práci, která je ale velmi náročná na znalosti a zkušenosti, tak se naskýtá mnoho příležitostí.